Tak další level číslo 8 je clown. Pojď. Pojď, hej. Vany, pojď mou. Tak. Děkuji. Takže, já vysvětlím... Mapa mi spadla. Já vysvětlím clowna. Clown je jednoduchý. Teď se nebude pracovat v týmu, ale Vaneska sama. Ty jsi teďka odpočiní tady z toho zranění. Vanesko, my jdeme. A já ti ukážu, co to ten clown znamená. Je tady startovní pozice, že si dáš švihadlo za kolena, natáhneš ruce před sebe, to máš úplně nádherně. A teďka jenom švihadlo švihneš přes sebe, aby takhle jenom dopadlo. Výborně, zkusíme to ještě jednou, zkus. Hej, ty se pozorně koukej. Výborně, teďka přidáme tu věc, že si mírně zvedneme špičky a to švihadlo přiletí pod ty špičky takhle. Zkus. Nádhera. A teď bys je vytáhla takhle výborně. A zkusíme to víckrát za sebou. A tohle je přesně to, co chceme. Hej, koukej. Nádhera. Pod špičky. Zkusíme ještě trošičku zpomalit. Je tam má kontrola, ale strašně se mi to líbí. Tohle je... Hej. Koukej na to. To zvládneš taky. A můžu teďka? Tak pojď. Vany, půjčíš mi švihadlo? Děkuji. Takže, startovní pozice. Machnu rukama, zajedu po špičky a vyndám přes plany. To zvládne. Paráda. Paráda. To mi jde, co? Výborně. Hej. Vanesko, hej, úroveň číslo 2, jeden krásný přeskok. Ale teďka, hej, zkusíš. Tak. Vanesko, ty koukej, popřípadě opravuj, anebo chval. Takže startovní pozice, to mám dobře, že? Za mě ano, Vany, jo. Zvládl to ale, perfektní práce. Možná neskákni tak vysoko. Ty Fogo, to máš pravdu, já jsem vyskočil tak 50 metrů, ne? Tak ještě jednou. A lepší? Šku na rovnej nohy. Ty jo, tak jo. Ano. Dobré? Jo. Tak ukaž mi to ještě ty. Ty Fogo. A Vany, dokázala bys to úplně co nejmíň? Úplně jako úplně. Ještě jedno, poslední. Tak to je neskutečné. Poslední. Výborně. Já chci taky tady ten povzdrav. Úroveň číslo 3. 5 přeskoků. Ale víte co, mi se to moc líbilo od vás obou? Že by se skákali najednou a já budu počítat. Zkusíme. Startovní pozice. Oba dva, ready? Připravit, pozor, teď. 1, 2, 3, 4, 5,